No, lidi, jsem další vlíkovi tady ze Satisfactory a dneska stavíme tu rádiovou věž, to jsme si minule vyzkoumali, plus ještě si upgradeneme stromek. Takže, jestli jste neviděli minulý díl, já vám to dávalo logiku, co teďka tady budeme dělat, tak se na něho určitě podívejte, plus si vysvětluju tady tohle, co tady jsem tak trochu tady předělal. Jinak ještě jedna věc, tak se můžete podívat, jak nám jezdí dárky. Ano, dárku jsem ještě přidal. Vyrábíme úplně, ale úplně jako přebytečně moc, ale když to nic nestojí, tahle ta výroba, proč ne? Takhle vypadá výroba dárku. Jo, a jak vypadá, už to možná asi moc. Asi blbě jsem to vypočítal. Jak se tak dívám. Prvodně to mělo vycházet. Tady to furt jde, jde. Už si vyrobíme přes 780 za minutu. Tak vypadá, to musí trochu asi upravit, už to je asi moc. Se tam to asi moc vyrábí. Už tam nahoře můžete vidět, že jsem tam naházel do toho milníku nějaké věci. A ty radiové signály, ty ještě nemám, těch mám jenom nějak 30, takže ten tam ještě nedával, tak náš vypadá náš sklad tady s tím. A teď si jdem upgradenout hanační stromek. 1, 2, 3, 4. A je, mašle. Jedna, dva. Takže jdeme na to. Taková událost. Jo, ještě hvězdu. Samozřejmě bez hvězdy by to asi nebylo ono. Tak. Vypadlo se, jsme tady buglov. To mám bugli furt. Já jsem ještě nevypínal Satisfactory, takže by se náhodou to zkusil vypnout zapnout. Jak v offscreenu jsem neviděl jednu takovou věc, jste si toho všimli. Tyhle hůlky plus tady takhle světelný řetěz. Vypadá to dobře. Celkem. Takže svatková událost, 3 sekundy, ok, to je hnedka. Bom. We see you when you're sleeping. We know when you're awake. We know if you've been productive or not. So be efficient for goodness sake. Nice. Tak to bylo dobrý. Buďte efektivní. 500, 500, 500, ok, no tak to zrovna tady toho nemám, ale dobře. Fixmas, věnec. Jo. Okay. Jo, my jsme to přišli ten tu hvězdu na to. My už jenom teďka budeme začít craftit. Se naučíme. Okay, 500, 200, 100. Takže 500 mašli. Plus 500 bude to stát tady tohle. Poslední upgrade. Takže já tam teďka hodím teda ty mašle. Teď se nám vyrábí mašličky. Tak, už se nám vyrobí mašličky 12 za minutu, no, to je docela málo. To jsem tady skoro mohl zapnout místo toho sněhu, protože toho sněhu teď mám extrémně moc. Ale to nevadí. Jo, a těch věnců už asi tolik taky potřebovat nebudem. Pokud to bude stát 100 věnců. A nic. Takže já vypnu výrobu věnců. A vlastně tím pádem už budeme tady vyrábět taky ty. Tak. Výroba věnců bude totálně off. Bude vyrábět ale tenhle tyhle ty svesky, co teďka potřebujeme. To je tam tak, jak se tak dívám. Třeba na konci dílu se nám to sněhne vyrobit tolik mašlí. Třeba ne. Měli jsme vlastně vyrábět drachejtle. Tak a další věc, co jsme si mohli udělat, tak je... Jsem se zde díval. Jo, tak ne. Jo, jinak v offscreenu jsem udělal tu továrnu výrobu toho. Výrobu superpočítačů, klidně tam můžeme zajet a vůbec to ukážu. Už máme 25 superpočítačů. Celou dobu vyrábí nám to, myslím, že nějaký 0,5 za minutu. Co se stalo? Dobrý no. Dobrý no, tak potom bugnu. Bugu, mě to vyhodilo tady. Teď jsem se spavnul, mám všechny věci naštěstí. Asi bych měl mít všechno. Vypadá, tak ten safe se asi smazal. Doufám, že tady něco teďka nebude bugovat nebo něco takového podobného. Vypadá to, že dobrý. Já jsem tady nafarmil dva tikety, tak si můžeme něco koupit. Tak si třeba tady ty čísla můžeme. Tak můžeme kreslit číslo na zem. Jo. Nice. Dobrý. Tak. Co jsem chtěl udělat, tak teďka jsem tak trochu zapomněl. Jo, už co jsem chtěl udělat. Podívám se jenom, kolik mám těch oscilátorů.
Ten sklad je docela velký teda. 61, to je dobrý. Si vezmu všechno, protože všechno použijem asi. Kromě těch 8. Tak, první, co jsem mohl ještě udělat, tak je tady. Nevím, se tady mám, kde to je. Křemen, jo. Skenování radiových signálů. Jo, my na to nemáme 5 motorů. Tak jdeme si vzít 5 motorů. Tak, mám 5 motorů. Plus ještě něco pro do zásoby. Tak, jdeme na to 5 minut. Ok, tak 5 minut se na to bude zkoumat. Mezitím jsme si mohli položit jednu takovou věc. A já jsem přemýšlel, tak kam si to můžeme dát. Já absolutně vím, jak je to velkým. Je to, jo, tady. Tady tohle je ta rádiová věž. A já mám jako taťka, už mi to přijde, že to je nějaký extrémně vysoký. A přemýšlel jsem, kam to dát, abych mu to tak nějak měl tak nějak v pohodě. Tak buď vedle výtahu, anebo sem. Má pevnou podstavu. Tak. No tak toto, co to je? To je pěkně vysoký teda. Jak ta rada byla dost velká teda. Radiová věž. Název věže. Radiová věž. Kurně, já tam jsem asi dávat enter. Nebo se tam vždycky dá. Tak to dáme takhle. Tak. Bezdopadně není skenováno. Jinak máme celkem docela dost dobrý problémy s elektřinou, jak jsem se díval. No, už na to zase stouplo. To neznačí nic moc dobrýho teda. Že budem muset být víc aktivovat, jak já takovýhle silný sloup jsem tady dávat a fakt nemusel. Tak, tamhle zaplý. Naskenováno 50%. Čas do dalšího skenu. OK. Jo, já si na to něco bude zkoumat tady. Já tady mám všechno proskoumaný, tak je kolem toho. No, uvidíme, kolik ta kontrola došáhne, nevím, jak to vůbec funguje. Kolik to vůbec žere elektřiny. To mě taky zajímalo. 30 MW, no tak to je málo, to je dobrý, to je v pohodě. Takže máme žebřík, jsme mohli se projít nahoru, po tom žebříku. Až je pěkně dlouhý. Tak to už je pěkná výška toto. Tak, aha, je. Tak to je pěkná rozhledna. Takže jsme nahoře. Tak tady máme nějaký satelity. Ne, co, o, tady jsou satelity. Internet tak vypadá. 4Gčko. To je staré satelity televizní. A třeba tam může být něco jiného, jenom říkám, jak to vypadá, že satelity v reálu. Takhle. Uá. Tady nemám elektřinu. Jo, oh, zelený. Jak tady svítí ty zelený ty. To znamená prostě takhle dvě stage tady. Padá to dobře. Jo, já vím, jak si tady natáhnu elektřinu. Tak. A můžu lítat. Ten se loup na tom. Tak to vypadá zajímavě teda. Až je skan za 2 minuty. Uj. Tak prostě tak dobrá věc. A je pěkně vysoký teda. Uop. Aha, dobrý, nebereme to. Čistý. Dárky. Na nejrychlejším pásu, co tady je v Satisfactory. Jo, musím se podívat na ten stromek, jak vypadá.
jsem si teďka toho možná všimli, ale já jsem si toho nevšiml. Ó, vypadá dobře. Tam ještě není hvězda. Dárečky. Počkej, už to má. Konektor. Má to konektor ještě. Máme dárky, to je dobrý. A máme vyskoumaný míjem. A ten dárek taky pěkný u toho. Je větší, ale vypadá to dobře. Je tam mnohem víc řetězů teďka. Všech vlastně těch baněk, co jsme, to upgradeli. A ty věnce tam na tom nejsou akorát. Máme se podívat, co jsme si vyskoumali teda. Tak, vlastně tady tohle věž by nám vlastně ještě mohla, nejsem si teďka jistý, ale mohla by nám pomoct tady s tímto. Jo, myslím, že budeme líp vyskoumávat tady. Jo. Tyhle věci se vám budou líp zkoumat. Ok, 2000 něco metrů. Co to je? Toto by měla být teďka lepší ten skáner. Myslím si jistý, ale možná by se to s tím mělo vylepšit. Aha, jo, to se... Dvě věci zároveň. Mísa havárií. Takhle. Když budeme skenovat ty místa havárií, těch... A to my teďka nepotřebujeme, takže se uklidím zpátky. To je šikovná věc. No to vypadá jako šikovná věc, aspoň teda. Jo, safe. Jak to bychom si mohli udělat v tomhle tom díle? Jo, tak je tady to tam, já tady mám. Podíváme se, kolik jich máme, ale jsem, že tady to nemám ještě věci. Věci, že to tam nebude. Mám jich na 28. A nebo teď by to chtěl ještě urychlit. Pak. Up, co to je výška teda. Tak jestli jste neviděli minulý díl, tak se na něho rozhodně podívejte. Co jsem si mohl říct na začátku. Či to už je tak plný. To je takový menší problém, jak se tak dívám. Aha, já to mám vyplý. No, mám vyplý, to taky je dobrý. Já jsem to mohla měl vyplý kvůli něčemu. Hitch mode tady. Zase jsem to asi taky na něčem zaseklo. Aha. Vím, na čem jsem to zaseklo. Tak tady toho máme docela dost, toho hliníkového ingotu. Ale možná udělám jednu věc. Že přebytek se nám bude hážet asi doleva. Protože tady bylo hodně velký problém, jde s tím duralovým plechem. A to už takhle jsou celkem. To tady pomalý. To budu taky muset někdy ty pásy všechny zrychlit. Tak, abyste převážně taky v tomhle jsem dělal ještě něco viděli, tak poprvním si ukázat tuto. Já to jenom střihnu, až se tam dostane, jak jsem tam zapojil. Jako to nesrazit se. Dobrý. Já jsem tady pár věcí, pár změn jsem tady udělal v této továrně. No. Tak, první tady je, že tady je tady ta továrna na super počítače, což nám dělá 0,4 za minutu. Rozpotřebová nám to ty klasický počítače 0,8 za minutu, takže máme 0,4 za klasických a 0,4 super. Protože jsem zrychlil výrobu toho rychlou drátu. A no, tam to hezky vyrábí ty super počítače. No, se s tyhle se asi nesmáří, ale... Vlastně tady to je zrychlený a to vyrábí víc. Ty obvodové desky se vyrábí víc, tady to je upravený trochu. No, to tak celkem takové upravení, takže celkově už tam teďka posílení rychlo dráty už do basic, a ne jak minulé, že tam neposílali. Pevně všechno akorát šlo vždycky na výrobu těch vysokorychlostních spojek. A plus tady jsem tak natáhnul všude pásy, všechno jsem aktivoval, natáhnul jsem tady do té jímky, ať tam to aspoň vyrábí nějaký body. Tady už ty. No, a už jsem se tady plus 31 tisíc, to tak kleslo.
Tak 4 tikety, proč ne? To se nám celkem hodí. Už si až jsem šop 200, 200 toho šroubu. Což můžem pay vyrobit. Jenom pro tohle. 4 tikety, tak to jsme se mohli teda uložit. Já si mohla všechno uzat do videjkám. Doufám, že se vám se vejko líbilo. Bude rád, když si zanecháte like, odběr a zvoneček, pokud nemáte. Mám nějaký pěkný komentář, jestli by se měl upravit nebo takhle. A to asi bude do toho videa s tím všechno, jinak v příštím videu si uděláme drona plus Brzo budeme vyrábět baterky a takovéhle věci. Tato, jakmile se nám na farmě ty řídící rádiové techniky, tak přesto se to bude právě vyrábět. LOL. Dobrý, jo. Hodně velké parkovací místo. Tak, nejdůležitě se to celkem líbilo. Jenom se ještě podíváme na jednu věc. Ale se si nám se tady nafarmili. Řídící techniky. Rádiový techniky, ne, hned nafarmili. Dnes se můžeme podívat, co jak tady hezky vypadá. Ta rádiová věž. Pěkně vysoký. Jo, podíváme se, jak jsme nám to udělalo dál. Jo, tady se nám to nějak neudělalo a tam určitě ten čas už se změnil. Tak tady jdeme přistáneme hezky, jestli mi nespadl. Jo, takhle musím to teďka pomalé postavit, když bude zvedat, no, tak za nějakou dobu se nám to tady nemaximuje, naskenuješ úplně na maximum, jinak víc jak těch rádiových těch vysílačů, nebo říkat vysílač, jednodušší než, nebo radarová věž, teda dobře, jenom že jsem ne radarová věž. Myslím, že to je rádiová věž. Těch dárků tam. Tak si uděláme samozřejmě víc po mapě, samozřejmě třeba dáme sem, různě dáme po mapách. Já nevím, co by nám to, co to přesně bude dělat. Teďka si na to jako naskočí, jako tady to sice to má položený, tak jako tady to mám celkem proskoumané, jako jestli to proskoumává, nebo co to přesně má dělat, já nevím. Se zvyšují maximální dosah. Jo, tak to je dobrý, tak teďka nám to naráží tam nebo ty skaly, takže já potom další udělám tam někde třeba, jak mám továrnu s ropou. O to nám teďka zvedne něco. Tak a jinak tohle to bude všechno u toho videjka, tak já si zatím, už vždycky tím. Ahoj.